Další v pořadí již 19. DVD Haniky Nichové má opět jasný cíl. Pomoci nejen ženám najít cestu k postavě snů. Jeho křest tato ikona zdravého životního stylu spojila s oslavou svých 50. narozenin. A tak nás samozřejmě zajímalo, jak se to dělá, aby člověka po 50. nezrazovalo vlastní tělo. Stojíte na půdě tělocvičny. Tím pádem odpověď je jasná, musí se cvičit. Dneska ráno už jsme taky měli jednu hodinu, bylo tady asi 50 lidí. Holky byly spokojený, nadšený. Já jsem ráda, že i v tu sobotu a v neděli vlastně dopoledne taky cvičíme, že přijdou, že tu rodinu chvilku nechají, vzpomenou si sami na sebe a jdou si udělat radost a pak teprve jdou až k té zástěře a teprve k té plotně. Mezi významné kmotry nového DVD patřil při jeho křtu i starosta městské části Praha 1 Oldřich Lomecký. Já si pamatuju, protože jsem dělal 10 let ředitele Tyršova domu, ona pokračuje v těch Tyršových stopách. A to znamená ve zdravém těle zdravý duch. Ale to určitě není celé tajemství úspěchu známé cvičitelky. Tak já Hanku Kynichovou jako cvičitelku znám hrozně dlouho a strašně mě na ní fascinuje taková ta její urputnost. Svým příkladem Hana Kynichová denně přesvědčuje řadu lidí, že kondice je důležitá pro každého. Já se snažím také udržovat při tom časovém presu, ve kterém stále jsem, si najít alespoň trošku času na běhání, na cvičení, na plavání a na cokoliv. A myslím si, že je dobře, že jsou mezi náma takoví lidé, kteří nám jdou příkladem a ukazují, jak na to. Hlavní projekt Hany Kynichové s názvem Hejbejte se vznikl v roce 2007 a byl určen hlavně dětským domovům, stejně jako občanské sdružení Dětské domovy v pohybu. To se později přetransformovalo na nadační fond Hany Kynichové. Věra Dušková, Televize Praha.